Clapping noises. Hi. Čau. My name is Some Shady. Anyways, vítejte tady u nás Na intru. Jo, na intru u první epizody našeho podcastu Intercast. Já jsem Verča, to je Já. a jsme besties. A na intru. Jo. My už to začneme asi po čtvrtý, ale... Po třetí. Po čtvrtý to ještě přijde. Jo. Nepřijde. A mysleli jsme si, že takhle na začátek bychom... Jako už takhle hnedko? Mhm. Aha. Abyste nás trošku poznali. Jo. Tak, bychom si mohli, my s Jájou, Dát kvíz. dát. Mezi sebou. Ano. A pak nůžky. Jasně? Jo. Takže jdeme na otázky. Budeme se ptát sebe navzájem, jestli se prostě známe, jestli ne, a jestli jo. Já si myslím, že se spíš známe, než Spíš se neznáme. určitě známe. Já si taky Jako myslím, dáme nějaký simple otázky, nebude to vole vyloženě, co jsem dělala, kámo, 29. srpna vole ve 14:08 hodin. Podle mě to bylo to s tou vodou. Co s vodou? I na ty kánoji. Ne, to nebylo, To no. přijde až v dalších epizodách. To bude až bez speciálu. Jo. Jo, tak začne Šu? Nebo já? Ty začni. Tak jo. Takže, jaká je moje oblíbená barva? Tvoje oblíbená barva, a to vím úplně přesně, je růžová. Jo. Protože jako Právě. já Kdybyste viděli můj pokoj doma a tady nějaký detaily. jo, růžový. Tam to máš růžový, tady máš růžový, všechno máš růžový. Tam mám růžovou žirafu, Růžová žirafa. tady mám růžový klip. Jo, prostě všechno. Všechno růžový. Jo, všechno. Mhm. Jo. Ptej se. Tak já se tě zeptám na nějakou otázku, ale já žádné nemám připravené, takže začnu taky tou barvou. Jo. Jaká je moje oblíbená barva? Let me guess. Maybe green. Jo, přesně tak. Duh. Jako tohle je, myslím si, že úplně, Primitivní. ano, to prostě zelená a růžová, to jsme my. To jsme my. Jo. Červené barva má, říkají mi PJ, tak jako co je. To jsem nečekala, že tady dropneš úplně, kámo. Jo, další otázka. Jaký je moje oblíbené jídlo? Tvoje, ty kráso. To je docela těžký, proto Já to sama nevím. protože my spolu Jíme všechno. jediný, co děláme, je, že jíme. Takže taky tak vypadáme. No, ale tyjo, oblíbený jídlo, jako nevím. Tohle fakt nevím. Ale já protože taky, ale nevím. Tak tipni. podle mě si dokážeš, jako můžu říct třeba 3 jídla a myslím si, že všechno bude taky ty topky, jako třeba kebab. To Jo. určitě máš, jako, to je jedno z nejoblíbenějších podle mě. Potom pizza, bych řekla, že taky máš docela ráda. Potom... Think about when we were in summer. teď jsem chtěla říct sushi. Yes. Takže, A to jsem řekla jako pořadí, 3, 2, 1. Takže Takže jako se známe skvěle, že? Jo. No, já se tě teď zeptám, jaký je třeba, co nejradši dělám? Můžeš taky říct jako věcí, nějaký jako hobbies? Jo, takže hobby. Takže posloucháš písničky ráda? To je pravda. Who don't? Ale tak přesně, teď jsem to chtěla říct, že kdo ne, kámo. Maluješ ráda a koukáš na Dýna ráda. Jo? Jo. Ještě víc a ráda spíš. To moc ne ani. Ani ne. Jo. Ale tak jako ráda si lehnu, že jo, vždycky. Jo. Já taky. To já vím, jo. Ty nejradši spíš reálně. Tak. No to ano. Tak dej mi otázku. Jo. Pardon. Dej mi otázku, co já teda. Ty se ptáš. Jo, dej mi odpověď, co já dělám nejradši o hobbies. Tvoje hobbies? Jo? No, tak ráda spíš. Ráda jíš. A nevím, jestli to děláš ráda, ale prostě jde ti se malovat. Ok, valid. Takže to je takový, že jako si vždycky jako s tím dáš záležet a když se něco nepovede, tak si vždycky jako crash out, totální crash out. Ještě ráno, kámo, vždycky. To ano. Ale tak v pohodě. A ještě něco? Jo.
Máš jako něco na mysli přímo? Jo, Fakt? jo. Včera, co jsme dělali včera? Žrali Večer. jsme? Ne, počkej. Večer. Ne, ještě předtím. Včera večer. No, jak jsme se točili. Zpíváš a Ano. posloucháš písničky a tančíš. No, jo. Všechno dohromady Jo. reálně. At No, once. jako takový náš fun fact o nás je, že tady na intru prostě občas jako já má Airpody, já má sluchátka a občas prostě si tak jako trošku zpíváme a dáváme jako performance a občas to dopadne tak, že máme totální rap battle a každá má svoje sluchátka a prostě na sebe Popodělí. Ale nejlepší je na tom to, že jako ty rozdílné písničky, co jako zpíváme. A vždycky do dropu se prostě sejdeme v tom. Takže to je hustý, jakože jo. Jedna zpívá vole Rianu a druhá zpívá Prdel. Takže tak. Takže prostě rap battles jsou naše #1 favorite activity. jo, absolutně Yes. Teď dáváš ty otázku. OK. Tak já se tě zeptám, co si myslíš, že je moje oblíbený zvířátko? Králíček. Jo. Já. Jo. Jo. Králíčci jsou fakt super. Jo. Mám ráda králíčky. Já taky. Jo? Já mám na ně alergii. Já vím. Já vím taky. A teď já otázku. Teď je otázku. Já dělám otázku. Ti dám. Jasně. Vyjmenuji jména mých členů rodiny. Všechny? Jo. Nebo jenom ty vlastní? Ne vlastní. To se zbláznil. Ne. Těch 350 sourozenců. 4. Ne, No. 3, 4 jsme dohromady. No tak to je dobrý. A myslím, že to je víc. A jejich děti taky. Mates. No, tak. Takže počkej. Od začátku. Od začátku. Mám. Ty jsi Jája. Já jsem Jája. To znám. Potom mami je Evy. To známe také. Jirka Taťulda. To je jasný. Potom ségra Lucka. Ta má Matese. Ta má dítě Matese. Ta má malýho Matese. Bobíčák. No. No. A potom? No. Potom jsou ty sourozenci. To je nějaký ten tvůj brácha, ten se jmenuje Tom? Ne? Ne? Ne. Tak David? Ne. Já neznám, to je členy rodiny. Think about it. Slyšíte to? Když jsme měli v úterý češtinu, tak jak tam byla ta tabulka, tak tam bylo nějaký žánr a já jsem na to říkala, že to je můj brácha. Žánr? No. Cože? Román. Výborně. No jasně, Románek. A ségra poslední. Románek nemá dítě. Ten nemá dítě. Ani já nemá dítě. Já taky nemám dítě. Zatím. Doufám. Jo. No, a další? Ségra ještě jedna. Další ségra. No, tak to taky nevím, že jo. To fakt nevím. O ty se ani nikdy nemluvila pořádně. Jmenuje se tak Paštika. Majka. Jo, Marie. Nice. A ta má 2 děti. Tu znám, Natálka a Amálka. Jsou to oni? Dobrý. Nazdar. Takže jako dala jsem to dohromady. Docela. Takže jako by ano. Docela hodně validní. Jak se jmenuje kocour? Ed Sheeran. Má 3 jména. Ed Sheeran. Potom se jmenuje Kocour. A pak se jmenuje... Nemenuje se kocour. Jak se jmenuje? Počkej, já vždycky jenom mu říkám Ed Sheeran. A vím, že jsem mu říkal ještě nějak. Tak kočka z pohádky. Garfield, no jasně. A? Tlusťoch? Ne, ale něco podobného. Tlustoprt? Ne, nemá to Špek? Ne, nemá to nic společného s jeho velikostí, s jeho barvou, to má společného. Aha. Zrzák? Zrzoun? Jinak, úplně obyčejně prostě. Jaký Zrzek. je? Jaký je? Oranžovej. Píčo, jaký je? Zrzavej? No, zrzavej, prostě Jenom zrzavý takhle? mu, jo, jenom takhle. Aha. Ale tak dobrý, to taky jsem to dala dohromady.
Mrzáč, tlustoprd. No. Tlustoprd. Teď ty děláš otázku. Jo. A možná už to o tím ukončíme. Jo, dobře. Tak jo. Tak ještě můžeme si říct Prdel? třeba... Ne. Přestaň to říkat, prosím. Tak... No, já nevím. Otázku poslední nějakou na mě? Já nevím, já nejsem ničím zajímavá moc. Kdy mám narozeniny? No, to vždycky zapomínáš. No, vždycky. Je to na začátku července. 6. 5. Jo! To je dobrý. Autistický. A jak mám narozeniny? 29. července. Jo. Já. Tak jo. Mic drops. Intro. Pak doufám, A co že si jako povídat přijde... teďko? Ne, doufám, že nepřijde. Můžeme trošku přiblížit vlastně naší školu. Kde vlastně jsme na intro, ale to je jako jediný, co jsme vlastně řekli. Bohužel. Jsme na Pajdě. Předškolní a mimoškolní pedagogika. A jde nám to? Ne. Jak kdy? Ne, jak kdy? Co nám jde a co nám nejde třeba? Mně nejde tělocvik a hudebka Mně taky a ne. výtvarka. To mě občas jo. No, jakože... A nejde mi matika. Ale tak to není důležitý pro nás. Nebo že to nebylo že tak jsem si krkla. Kdybys to neřekla, tak si to ani nevšimnu reálně. No. Ne, ale jako tělák je fakt hell. Ne, dělák je fakt hodně hell. Pane cihláře se takhle dostane. No, že skončíte v pekle, vole, protože je pícho. Pane František, vole. Pane Franta, vole, cihlářovic. Teďka tam ani není na těch hodinách, kam No, ono radši vole, ani radši. nechodí. Debil. Jo. Ne, fakt debil, protože jakože je dobrý dělák, jakože je to zvladatelný, ale je to strašně jakoby nefér, když tam třeba je holka, co má 170 cm, a pak tam přijde prostě naše malá kamča, která má 150 a obě mají skočit prostě do dálky, vole, 2 metry. Do výšky třeba. Do výšky, no. To se upadly, ne. To je prostě jako blbost a je to takový nefér, no. Že jakoby je to fakt jako hodně přísný a tohle. Jo. Ale na to je v klidu. Mně přijde, že to je jako celkově strašně přísný, že jako Jo. kolikrát i holky, co jsou prostě šikovný a vím, že jim to dá, mají sami jedničky a prostě všechno, tak To přijdou prostě- a jsou jako, mě to prostě nejde, já mám 2 prostě a že ani jako ta dobrá se nedokáže prostě dostat na tu jedničku pomalu, Jo. což mi přijde docela insane. Hm. Nebo když jsme třeba běhali tu 800, jak kámo jsem měla 3, ale kdybych byla o 10 sekund rychlejší, tak mám 2. To mě fakt naštvalo. To jsem byla docela naštvaná, no. No, Je to hardcore, je ale to hard, tak co no. se dá dělat, no. Co už, nedá se svítit. Jo no, ale bude se svítit u maturity, doufám. Ten posvítěj na nás docela. No, co jo. Tam se nemůžu udělat tak. A jaký předmět máš třeba jako nejradši? Ty. Předmět, vole, intro. Postel? Jo. Ne, jakože nejvíc mě baví, jakože učit se. Asi psychologie teďko, poslední dobou mě to fakt jako baví. Ale ani ne jak ten předmět, tak ty hodiny třeba jako němčinu. Jo. OK. Že jakoby ta paní Pinková je fakt frérka. Je to docela diva. Jo, teď minule nám tam běžtila karty, kámo, místo hodiny prostě. Takže to bylo docela hustý. A jo, je to Brno. Co ty? Okay, to chápu. Ta psychologie, to je hodně real. To je jakože v prváku, my jsme ve třetíku, by the way, to jsme neřekli ani. Už ve třetíku, to je insane. Ale v prváku jsme brali tu nějakou osobní psychologii, nebo co to bylo. Jo. To bylo takový strašně pojmů a strašně takový A nezajímavý. to hodně o dějinách, než jako Jo, to taky, no. To je pravda. Milion Man a strašně. Jo. Ale teďka, jak brali jsme tu osobnosti, že jo, teda jakoby tu sociální psychologii a teďka bereme tu vývojovou, to je taky fajn. To mě baví, jako, Jo. je to taky zajímavý, že jako i do toho života, že si řekne, že jo, o tom jsme se učili vlastně, to je o tomhle. To je takový fajn. A jako, nevím, jak se cítit ohledně jako kláves a hudebky, jakože fakt, já to jako docela nemám ráda, ale... Did you hear that? Ne? Co se dělo? Jo, dobrý. Slyšela zvuk, jako by se vyplo nahrávání. Do prdela. Ale nevyplo, je to dobrý. Je to pohodě. Jo.
No, říkala jsem, že jako nevím, jak se cítit ohledně hudebky a hlavně kláves. My máme předmět klávesy, to mají většina takhle těch škol. A nevím, občas jako mi to jde a baví mě to, ale třeba dneska to bylo fakt jako za houbek a stalo to fakt za nic. Mě také, no. Takže tak. Jdeme říkat historky z našeho života? Heck yes. Historky, jakoby když se řekne historky z našeho života, tak tím myslíme historky od prvního prváku. Ano, potkali jsme se vlastně úplně poprvé 3. září 2023 8:00. Jo, přesně tak. Jo, jako to jsme ale jakoby ještě nevěděli, co bude. Jo, to jsme hodně nevěděli, co bude. Ale takový fun fact trošku, že já jsem původně měla být úplně v jiném pokoji, než kde byla Jája. Měla jsem být s holkama z 2. třídy. Ačko? Myslím Bčko. Jo. Bčko jako bycák. No, jo. A my před chvilkou, ten tělák nám fakt nejde. No. Ale jo. Na poslední chvíli jsem si řekla, že jako ještě jsem zašla za tou vychovatelkou a byla jsem jako, že jestli bych se mohla teda nakonec přesunout k Jáje, protože jsme tam měli společnou kamarádku, tak jsem byla jako, jestli tam můžu, a ona, že jo, tak jo, tak jsem šla a bylo to jako rozhodující rozhodnutí, jako mohla být katastrofa. Mohla být, jako s holkama, jako no ne, mě přijde strašně dobře, chápu. Píče je hrozný, tak chodí. To uviděj potom. Neuviděj. No, takže jako jsem fakt ráda za to, protože ten prvák byl fakt legendární. Jo. To bylo fakt no. No takže začal v prváku, že jo? První školní den, jaký to bylo. Byli jsme v kině, jakoby ve škole, kde se nás jakoby ty učitelé pak jakoby říkali jména, vlastně jsme byli jakoby, jak máte abecedu, tak prostě vole do Káčka, do půlky, prostě jdete do první třídy a od Káčka jdete do druhé třídy, víš co. Takže takhle se nás rozdělilo a my jsme byli teda spolu. Naštěstí. O 5 lidí. O 5 lidí a mohla být další katastrofa. Jo. takže jsme to jakoby schytali dobře. A no, pak si nás vlastně vzala naše paní učitelka a třídní. Bitch. Ne. Jakože ona je fajn, ale ty piče, abych ji tak napálila občas. Já ji jako fakt jí mám ráda, ale občas nepřemýšlí. Třídnický věci jako jdou mimo ní moc netřídujou prostě. No, moc netřídujou, přesně jak. No, takže si nás vzala Hanča, že jsme do naší třídy na litrovku, prostě mezi cikány, protože máme jakoby budovu na... Jsi strašně upřímná. My máme školu jakoby na 2 budovy, kde máme vlastně budovu, kde jsou všechny ostatní obory, to znamená jako automechanici, zadní zemědělci a tady věci. A potom jsme my, krásné, vzdělané bohyně, prostě předškolní a nošový pravěka. A v prváku jsme byli vlastně na té budově tam, protože tady bylo málo tříd, si myslím, nebo něco, prostě museli jsme být tam v prváku. Jo. A to bylo šílený. Jakože, nevím, no, prostě jako... tam byly černý kluci, no. Jako ne, přestaň to říkat, kam. Ale jako by co, že jo? Nedokázala bych si představit tam jako být teďka, jako být tam tu třídu. To jako fakt ne. Představa, že potkávám všechny ty kuky, kámo. To bych fakt nechtěla. No. Už takhle jenom, když tam jdeme na oběd, tak občas tam jsou jako ty kucí, tak jsme jako ty kraso, snad jako nic se nestane. Když vyjdete do výběhu goril, jakoby. Jako docela to je, no. Takže jako, ale fakt, jakoby, jako. No. Takže první školní den jsme se tam šli podívat, jako byl jsme docela vyukaný. Mm-hmm. A potom jsme šli na Indr. Počkej, a nebylo to ten první den, jak tam přišel Jirka do té třídy a všichni Můj táta mě hledal, ve škole mě hledal. A já jsem musela jako nasprávit, že jako, no jsme tady v té třídě jako první patro a vlevo. Teď jsme tam zůstali a naše učitelka, která si nás odvedla do té třídy, se někam jakoby odběhla, ne? A teď my všichni jako sedíme, že neznáme se, tak posraní prostě, co bude, ne? A najednou se otevřou dveře a můj fotr tam přišel před celou tu třídu a celá naše třída.
Všichni vystoupili prostě. A já taky. Všichni. A já jediná jsem stála takhle. Teda já jsem jediná seděla takhle. Říkám, do prdela, tak to je ostuda. A teď se říkala, řvu tam na ně, tati. A táto tam ještě takhle stál, jak profesora byl. Jo, míte to dobře, tak si sedněte. A prostě fakt jak učitel. A pak šel ke mně a dal mi tam nějaký papíry, nebo něco mi tam prostě dal. Nebo já jemu, nevím, jak jsme si prostě předali. A to bylo fakt jako vtipný, že si prostě všichni stoupli, jak vole fucking vojáci a můj táta. Kam, ale jsem si to myslela třeba ještě 5 minut potom, jako jsme se posadili, tak jsem si 5 minut potom ještě myslela, že to je ten učitel, a že co dělá, kamo? Protože to já, jo, ne? A pak přišel Bílec a já. Jako, to bylo fakt vtipný, to jsem fakt chcela, no. No, a potom jsme šli na intro. Na intro to bylo fajn. Vybalili jsme si, že jo, srandy, že jo. No to nejsou moc srandy, to no, vybalování teda. Já jsem brečela jako třeba první týden v kuse. No a ten první den to byl v pohodě. Dostali jsme na večeři studenou léču jsme měli. Jo, měli jsme ten těstový salát. Genio. Přestaň. Bylo to dobrý salát. Doteď na něj vzpomínám a jsem jako, to jsme měli ten první den. Prváku chutnal jinak prostě. Byl lepší. Jo. To jo, ale i teď mi chutná. Jo, jde to. No a potom jsme si tu véču a šli jsme do Penny, jo, to máme tady jako přezláku, která teď to nestojí, nebo jakoby opravuje se. A to jsme přes ní ještě šli, když byla ještě jako před tou rekonstrukcí. V Penny jsme nakoupili, šli jsme z Penny. No, nazdar. Už vím, co říkáš. Šli jsme z Penny a my jsme měli takovou tu papírovou tašku, takovou tu, you know what, prostě papírová taška z Penny. A měli jsme tam asi 2 džusy prostě, který mají takový ostrý hrany a prostě to, no. A já se ta taška protrhla a mi to přišlo šíleně smutný, jak tam prostě, teda ne smutný, vtipný. Šíleně vtipný, jak tam z toho prostě čuhal ten džus a fakt jsem z toho jako chcela, fakt mi to přišlo mega vtipný, takže jsem tam prostě pochcela smít, protože první den prostě s holkama, který jsem absolutně neznala prostě a že jsem tam, stála jsem tam na té klávce nohama křížem, v ruce tašku s džusama roztrhanýma a fakt jsem jako chtěla zmítit, nevím, co je přišlo to vtipnýho. Ale pak mi to přišlo ale mně přišlo vtipný to, jak se pochcela, jako by. No to jsem se málo jsem se taky pochcela. To mě taky, no, to bylo hustý. Dobrý. Tak jsme přišli na intro, dali jsme si ty ňamínky, že jo, tak jsme se připravovali do té školy, vybalovali jsme ještě. Pak jsme si večer sedli na postel. Sedli jsme si na mojí postel. Na můj postel. Povídali jsme si historky z života. No, řekneš tu historku taky? No, nevím. Jako je to celkem intenz. Asi, hele, necháme to na další díly. Prostě... Sledujte dál a zjistíte, co se dělo. Co se stalo. A tak jsme si povídali. Potom naběhla paní noční vychovatelka. Paní, doteď známá jako paní Lazba. Nevím, já třeba vůbec nevím, jako proč se jí tak začalo říkat. On to říkal Knížka, Mohouska, nebo prostě Koudela to říkal. Jo, řekni všechny její přezdívky a všechny jeho jména. Říkal to Koudela a že nějak vlezla někomu do pokoje, že se někdo převlíkal, koukala na tu holku. Aha. Nevím, prostě se jí říká paní Lazba. A ona tam přišla a jak to nespíte, padejte šláfen a úplně tam... Jo, začala pak Deutsch šprechtit začala šprechtit Deutsch, aby... tak jo. A pak jsme se k sobě zase sedli. Jo. Ale bylo to jakože hustý, protože jsme prostě nevěděli ani, že chodí nějaká noční vychovatelka. Prostě my si tady chillujeme na posteli, povídáme si historky. A najednou se rozrazí dveře a přijde prostě paní Lesba a říká šláfen. To bylo fakt jako šílený. Ale vím, že to bylo taková jako celý ten první den a ta noc, celkově ten první vlastně týden, byla taková strašně jako core memory. Jo, že jako doteď si to pamatuju, že to bylo vlastně takový nový, hustý, jako zvláštní. Takže to je takový husiácký. No pak druhý den čekal, to už nevím, co bylo. To taky moc nevím. Nebylo to, jak jsem šla do školy v pyžamu? Já si myslím, že možná jo, hele. Jak vidíte, jako já je docela zajímavý člověk. Jako. Neřeším to. Protože já jsem si zapomněla přivést na Inter pyžamo ten první den, jakože na ten první týden. Tak jsem spala prostě v nějakém random topíku a ten topík jsem se chtěla vzít ten druhý den do školy, takže jsem prostě šla v tom a spala jsem tam, takže jsem šla jakoby v pyžamu. Jo. No, co se dělo potom? Pak jsme měli adapták, první pátek. To bylo vtipný. To bylo hodně vtipný.
Jakože ta cesta byla nějak. vtipná, protože Jo. my jsme jako by měli sraz před školou, jakože v těch 8 nebo v kolik, Mhm. a třídní říkala prostě, jděte někdo první a prostě půjdeme jakoby to, ne? No a teď jako nikdo se nehlásil k tomu, že půjdou první a ta třídní učitelka šáhla prostě po mně, Verče a Ádě, která jakoby taky s námi byla na tom pokoji. Možná ne, Sobče byla vzadu, jsme šli 3 dopředu. Fakt? Já už vůbec nevím. Nevím, To prostě- se ani nepamatuju tohle. Prostě šahla po našem pokoji a že máme jít první. Přitom kámo jsme prostě znali trasu jenom škola in the penny. A měli jsme No, nás ta prostě, láska. jo, a měli jsme nás prostě dovést jakoby na Horšov, což je tady třeba 2 kiláky prostě. Je to vesnice vedle, ale my jsme prostě nevěděli kudy, kam na to. Takže to bylo vtipný, že jsme šli podle map a bylo to hustý, no. A na adepťáku vlastně jakoby jsme hráli prostě nějaký hry a tak. Takový ty seznamovací hry, to Jo. asi není úplně zajímavé. No vlastně, no. Ale mě tady ty seznamovací hry jako mě strašně vadí. Mě ani ne, ale jakoby nevím, no. A tak mně přijde, že ty jsi takový spíš extrovert než introvert. No jakoby, no záleží. Mhm. Hodně záleží. Jako před lidma, který znám prostě a to, tak jakoby jsem introvert. Teda Tobě to dneska jde. před lidma, který jakoby znám a mám s nimi nějaký dobrý vztah, tak jsem extrovert. Ale když jako někoho neznám a to, tak jako spíš introvert, jakože. Mhm. A třeba když jsem v klubu božrala, tak jsem Jo, extrovert. tak to víme, že jo. Jo. No tím navazujeme docela na akci, která byla taková naše první společná akce. Mhm. To byla vlastně vánoční party u Verči. Jo, to bylo v prváku, ne? Jo, v prváku na Vánoce. Mhm. A to bylo prostě Christmas party a bylo to docela fajn. Jakože, jo, já si to moc nepamatuju. No jo, já se nedivím, ale bylo to fajn. Mě to bavilo, protože jsme tam byli byli jsme tam my 2 a pak já vlastně ještě poznala nějaký moje kamarády a to bylo fajn, protože ty lidi jsou super. A tak jsme prostě tancovali a doslova s Jájou jsme tam šli na prázdný parket, když prostě to, víš, takový ten Jo, začátek jo. prostě té party, kdy tam Mhm. ještě nikdo netancuje, všichni tam jako sedí a jsou jako, no, tak co bude sedít? Jo, Tak my s Jájou prostě jsme řekli fuck it a šli jsme tančit, prostě jediný Jo. 2. už hrála dobrá písnička nějaká, tak Jo. jsme jakoby šli a užila jsem si to, bylo to jakože fakt Já dobrý. také. To byla taková naše první akcička. Jo. A pak jsem spinkala u Veru. Jo, pak jsme spinkali spolu. Básí over. Jo. Jo. No a můžeš třeba i říct to, jak ses, no, ten ranní incident po té party. No, my jsme šli, že já jsem měla ještě trošku kocovinku prostě. A šli jsme s tím, že já musím jakoby na bus, že jo, od Verunky, aby jsem se dostala domů, protože bydlím od sebe třeba nějaký 2 hodinky autem, takže jakoby Jo. busem to dokonce možná i kratší, mi to přijde, než autem. Nevím, jak to je možný, ale... A no, šli jsme, že půjdeme jakoby na bus, balila jsem se a tohle. Teď jsme vyšli prostě z Verči baráku, že Verča zamyká branku, aby je nikdo nevyloupil. A ono ten večer pršelo, nebo celou tu noc jako pršelo. Tam Mhm. prostě bylo Jo. bahno, hnusný kaluže. No a oni tam mají takový mini kopeček prostě před brankou. A já jsem, že šla, úplně natěšená, prostě jo, jedu domů, prostě jedu se refreshnout a tohle. A jak se mi to uklouzlo a jak jsem se prostě na tohle totální bahení louže prostě. Fakt jako by jsem jela prostě. Totálně jsem se tam sedla prostě do nějaký bahna, prostě zání louže. A protože se prostě jenom otočila a viděla, jak tam sedím v tom bahně a já se prostě se jenom smála. Já jsem k tomu neměla co říct. Já Jako- jsem prostě byla úplně v prdele z toho. Můj point of view byl fakt zajímavý, protože jako jdu, teď vidím Jáju prostě jak jde, tak se otočím, jakože zamknu tu branku, teď se otočím zpátky a Jája tam leží v louži. A jako fakt škoda, že se nedá natáčet očima, protože Jo, já bych ti to kámo. úplně natočila. Já bych natočila všechno. Já taky, celý život náš. Jo. Intro i ostatní. Jo. Takže jo. No, takže potom jsme šli domů a jako můj tatínek taky říkal, že mu to přišlo docela vtipné, protože koukal z okna, že jako jak odcházíme, tak jo, v pohodě. Teď se kouknul a my už přicházíme zase zpátky, tak co se děje, ne? Okay. No a pak jsme přišli vlastně jako domů k Verče. To jsem se převlíkala do těch jediných tepláků, kterých jsem kalila, smrtila jsem to všechno. A ještě jsem si půjčala tvoji mikču, ne? Jo. Verži mikču, protože jsem měla jenom jeden mikču, já jsem nepočítala s tím, že prostě to ne. Že někde spadneš. No, takže jsem půjčala mikču.
To je dobrý, jako máme trošku menší, co už, ale jako by dobrý, jo? Šli jsme prostě a potom už jsme zase jako nestihli ten bus po tom incidentu, takže nás hodil Verunky tatínek do autobusového nádraží. Dobrý nádraží, no. To naše náměstí, co tam máme. Tak jo, takže nás tam prostě hodil a bylo to super. Jo, bylo to dobrý nakonec. Jo. A fakt to byla fajn akce. Jo. Přemýšlím, co potom jsme měli takovou velkou akci další. No potom spolu. asi nic extra. My jsme měli to kino, to byla taky docela velká akce. Jo, Jsme šli na bubáky, na Jo. Zajetí démonů, co to jmenuje? Jo, 4. To bylo dobrý, jako. Jakože bylo to dobrý, ale já jsem udělala fakt zásadní chybu, protože ono ten den bylo třeba 28 stupňů, já jsem si prostě vzala kraťasy a v těch kinech prostě jede klimatizace a furt. A já jak jsem byla prostě zmrzlá, já jsem husy totálně všude, tak prostě potom, když tam bylo nějaký bubáci, tak já jsem prostě cítila každý vánek na té noze, jak byla zmrzlá a úplně měla pocit, že se mě někdo dotýkal, fakt to bylo jako nekomfortní, no. Ale bylo to jako už dobrý, no, jsme křičeli, To jsme křičeli docela dost. No. A bylo to, fakt to má jako jiný vibe v tom kině. Já vím, že už jsem to říkala hodněkrát, ale jako je, v tom kině je to 100krát lepší a 100krát víc mě to bavilo. To bylo fakt dobrý. Častěji do kina. Měli bychom zase na něco. A musím mít to 4DX, to bude sranda. No a zrovna my dvě, No, tam budeme lítat, ty krása. No. Takže tak. Co se nám stalo? Jako, kdybychom museli vyjmenovat jako každou naši příhodu, tak jsme tady fakt jako 100 hodin. No. A... No třeba musíme říct, jak jsme byli, to bylo poprvé, jak jsme spolu byli nakupovat, v tom tady, jak to byl ten meč. No tak to myslím si, že to byl první náš jakoby shopping. Jo? No jo. Myslím si, že jo. No prostě jsme se jakoby jeden den domluvili, že prostě, nevím, to bylo před Vánocem asi, že bychom jeli prostě nakoupit. Něco jsme jako koupili, nebo to nám chytla se nějaká příležitost jako Vánoce, nebo něco se chystalo. A my, že jako pojedeme nakoupit, že prostě koupíme něco našim členům rodiny a takovýhle prostě známým. A šli jsme do Teddyho. To je takový to prostě jak tam je všechno. Reálně v tom Teddym, tam je všechno. A šli jsme tam a teď tam byly nějaký prostě hračky a já jsem tam šla a byl tam takový plastový meče prostě, který měl na sebe krytku. Jenže já jsem to krytku neviděla a prostě jsem ten meč čapla a začala jsem s ním šermovat. A pak jsem nějak šermnula prostě a ta krytka z toho meče letěla prostě. Podrazila se tam o nějaký světlo, ale kdyby tam to světlo nebylo, tak to letí prostě třeba o tři regály dál, jako by, jo. A kde byli lidi, takže ono by tam prostě to někoho mohlo smést prostě. Jo. Na někoho by prostě přistál meč. Jo. Takže ještě tam bylo to světlo, ale ještě, že to jako zastavilo, no. A jako to jsem se mohla posrat. To bylo fakt hodně, jako, ty jsi tam prostě stala, to píču, dělá na pičově. Já prostě koukám na tebe, jak tam šermuješ a to vyletí až někam do nebes, jako. No jako, bylo to fakt prostě, tak to se fakt myslela, že je po mně, jako, že se pochču prostě. A já taky, já jsem musela fakt jako už hitou polzu, že jako. Že se usměju k smíchu prostě. Teda, k smrti. To bylo fakt jako hodně vtipný, no. Co potom? Jak dlouho jedeme už? Tři minut. Ty pokys. Tak to mi vůbec nepřišlo. Nějaký ano. Hele, a co my vlastně tady budeme provádět s tím intercastem? My vám tady budeme si povídat, ale budeme se třeba možná zvát i nějaký jako hosty. No takhle. Budeme si tady povídat třeba o tom. Budeme tady probírat nějaký témata, třeba kdybyste chtěli něco, tak můžete napsat do komentářů. Jo, prosím. A můžete napsat nějaký témata, co chcete, aby jsme rozebrali třeba věci jako 3. světová válka a takovýto věci a třeba prostě takovýto pičoviny. A my to rozebereme. Jo, protože my máme dobrý názory. Vlastně. Mega. Jo. Ale vlastně, jako, můžete napsat, jestli chcete spíš, aby jsme mluvili jako o tématech a třeba jsme říkali ty fakta, jako, víš? A nebo spíš jako naše třeba historky, anebo to nějak jako kombinovat. Naše životy, no. Naše životy. To zábaví. Takže klidně nám dopište a my se můžeme inspirovat třeba. Jo. Už se těším na další díl. Já taky. Nevíme, jak často to bude vycházet, ale kdyby to bylo jednou týdně, tak by to bylo fajn. Jo, to by bylo fakt super. My máme jakoby ve středu dlouhý vycházky, kdy vlastně od té, co přijdeme do školy, tak do 9 můžeme mít venku, nebo
Můžeme si dělat, co chceme, takže toho bychom mohli využít. Jo. To Takže bychom mohli. Takže duch. Neřešíme. To se někdy taky budeme tady bavit o duchách, určitě. To bude dobrý téma. Budeme se bavit o bubákách. Jo. Nekoukneme dneska na nějaké bubáky. Mohli bychom dneska kouknout na No, nějaký měli bubáky. bychom, když máme čas. Máme čas. Tak jo? Tak jo? Asi to můžeme klidně ukončit, tu první naší epizodku. It was nice. Děkuju, Jájo. Díky, Véro. Tak pohovorka v práci. Tak jo, tak ahoj, mějte se krásně. Děkujeme za zhlédnutí, doufám, že se vám to líbilo. A to já jsem úplně youtuber, vidíš to? Jo. Já už mám Plexa. A jestli za mnou vidíte žlutou zeď, tak klikněte na tlačítko Odběro a na tlačítko zvonečku. aby vám neuniklo další nový video. Dobře, humy, tak já to jo. budu končit. Mějte Tak se jo. krásně. A pac a pusu. Jo. Alright. Čau.